Zdravím vás ze svého bydliště z Prahy 4. Určitě jste si všimli, že zde proti mně kandidují paní Siková za sociální demokracii a pan Tepfer za ODS. Jeden bydlí na Vinohradech, druhý ve Veleslavíně. Nejsou domácí. Kompenzují neznalost Prahy 4 masivní kampaní za peníze, o kterých nevíme, odkud pocházejí. Já mám svou kampaň financovanou drobnými dárci z řad občanů a zveřejňuji pravidelně na transparentním účtu. Vyzývám je, aby i oni zveřejnili původ peněz pro svou kampaň a aby se se mnou utkali nejpozději do středy večer v duelu nad problémy Prahy 4. Vždyť to jezdí méně. Dopravní podnik nám v září všem omezil výrazně městskou hromadnou dopravu, víc se přestupuje, jezdí to hůř, jezdí to jinam, nebo to nejezdí vůbec. Máme kratší intervaly, Cčko nám omezili, lidé musí přestupovat, Oberlích ze schodu na schody, ze schodu na schody přes křižovatku, postihlo to Bráník, Podolí, Spořilov, Krč a další místa. Je to důsledkem 20leté správy tohoto podniku ODS a ČSSD. Necháme si to líbit? Tady je vzkaz od vašeho zastupitele Petra Štěpánka z Prahy 4. Velká koalice ODS a ČSSD vládne na radnici tak fantasticky, že nám poslední 2 roky dramaticky zdražili teplo. Před 4 energetickou vám poslali nové smlouvy, slibovali 3% snížení a místo toho vám zvedli platby o procenta, o desítky, někde i o 100%. Necháme si všechno líbit? Chodí vaše dítě, vaše vnouče nebo váš sourozenec do školy v Praze 4? Jsem tady zastupitelem 10 let a za tu dobu se buď ODS nebo ČSSD pokusili zavřít spoustu škol. Jenom namátkou to byla školní v Bráníku, 2krát Horáčkova, jednou sdružení, škola na Pankráci, škola na Zelené Lišce, škola ve školní v Bráníku. Vždyť jsem se postavil na vaší stranu a snažil se zabránit likvidaci těchto škol. Často se to i podařilo, hlavně s vaší pomocí. Nenechte si to líbit, volte Petra Štěpánka, ne velkokoaliční kandidáty ODS a ČSSD.